Ahoj, tady Filip. Ahoj, tady Petra. Dneska vás zdravíme z trochu překvapivého místa, zlomu Kobyla v Koněprusích. Nejsme tady uprostřed divokých skal náhodou. Naše pozvání do podcastu GS Talks totiž přijal jeden z nejlepších světových horolezců a nejúspěšnější český himalajský horolezec Radek Jaroš. Povídali jsme si o tom, jaké vlastnosti člověk potřebuje, aby zvládl slézt všech 14 8000ovek bez kyslíku, co se v extrémní výšce děje s myslí i tělem, nebo třeba o tom, kde se bere strach. Mluvili jsme i o tom, podle čeho se v životě v krizových situacích rozhodovat, nebo jak se dostat na vrchol v práci i v biznisu. Tak děkujeme za to, že jste přijal pozvání do našeho podcastu GS Talks. Říkal jste nám, že vaše partnerka je stylistka. Jaký vy máte vztah k módě? Jejda, no samozřejmě takový trošku horolezecký, co si budeme povídat. Jako jo. A zase na druhou stranu, samozřejmě, protože jsem spolupracoval nebo spolupracuju s různýma horolezeckýma značkama, tak v tom, co je in, tak toho mám dostatek, ale je to spíš ta horolezecká moda. A jednou jsem dokonce dělal modela na přehlídce, kdy jsem vlastně slanil takhle v nějakým divadle zezadu z opony mezi manekýny, ale v tom horolezeckém materiálu nebo v horolezeckém oblečení, protože mě tam ukecal Highpoint, můj sponsor. No a pak, když došlo na to, že tam bylo asi 5 dalších nebo značek, a to byly opravdu módní značky, a bylo tam asi 15 manekýnek a měli jenom jednoho modela. A oni mě pak ukecali, ať dělám modela, tak mě naučili v rychlosti ten krok, že jo, protože on je takovej specifický, co si budeme říkat. No a začali mě oblíkat do různých modelů a na modní přehlídce v divadle jsem dělal takovýhodle modela. No. No a vyměnili byste modní přehlídky za horolezectví? Ale tak je to jiný svět a samozřejmě zajímavá zkušenost, randomní zkušenost. Taky, co bylo zajímavé, jak člověk vždycky, co si budeme povídat, že jo, když prostě chlap vidí modelky, tak jako slintá, představuje si, co se tam pod tím skrývá. No a bylo zajímavé, že já jsem byl s nima v zákulisí, že jo, a teď tam byl ten fofr a my dva chlapi jsme se tam převlíkali prostě s 15 holkama. Byli tam mis České republiky tehdy, mimo jiný a tak dál. Hele, vůbec mě nenapadlo tam koukat okolo sebe, koukat se na ty krásné postavy, na ty krásné věci, co tam by byly vidět, protože jsem byl v práci a bylo to úplně něco jiného a sám jsem z toho byl potom vlastně zpětně dost v uvozovkách v šoku, jako jo, že pak je to trošku něco jiného. A co vlastně nejradši nosíte, když nejste v horách, když jste v civilu? No na nohách je to jasný, tam mám sandále, který mám v podstatě 8 měsíců z roku. Je to kvůli pohodlí, je to kvůli tomu, že mě chybí prsty, je to kvůli tomu, že je to fakt jako pohodlný, odvětráný a tak dále. A nahoře zase, jo, já furt víceméně nějakým způsobem jsem to měl tak, že furt sportuju, když to přeženu. Takže téměř každá činnost, kterou dělám, tak je nějaká sportovní, takže samozřejmě, že preferuju sportovní outfit. Jako. Ale už jsem taky fotil do nějakých, vlastně třeba pro Esquire, že jsme byli na titulní stránce a v různých takových společenských věcech. A vlastně mám kamarádku Beatu Rajskou, která mě kdysi taky ušila sako přímo jako pro mě. A protože věděla, že ho dělá pro mě, tak věděla, jaký trošku su, tak mi ho udělala vlastně, abych ho měl s černým trikem, jo, že to nebylo z košilí, ale měl jsem pod tím černý triko. Nicméně je pravda, že to zapínání a takhle to by padalo trošku jako takový farář. Takže do určitý míry jsem se v něm necítil úplně dobře, ale samozřejmě jsem si zvykl, protože jsem se tam začal trošku pohybovat po nějakých společenských událostech. A musím říct zase vtipnou příhodu, že jednou mi to trošičku uvozovká zachránilo
minimálně fasádu na obličeji, protože jsem byl na nějaký akci v Ústí a měl jsem to tričko černý pod tím sakem a stál jsem ve dveřích a byl jsem tak opřený o ty dveře a koukal jsem dovnitř, no a přede mnou stály dva takový nabušený, nařachaný borci holohlaví a ten jeden se furt na mě otáčel, tvářil se hodně kyselé a furt říkal něco tomu druhému, jako, a furt ho jako šternoval a bylo vidět, že jako mu tak nějak naznačuje, že je tady borec, do kterého by stálo za to si bouchnout, nebo něco takového. No a já jsem byl už takovej z toho trošku špatný, protože jsem začal tušit, k čemu se schyluje. No ale neprchl jsem, ale nějak jsem se opřel o ty dveře, o ty futra. A jak jsem, mě takhle to sako odchlíplo a já jsem tehdy neměl jiný triko, než tričko od kamaráda, který dělal u policie. A na zádech měl žlutý nápis policie a na prsou taky. Takhle nalevo, takovým malým. No a teď najednou jsem viděl, jak se ten borec otočil a už jako to šlo do finále. Teď se zarazil, vytřeštil oči, otočil se k tomu borcovi, začal si něco říkat a oba zmizeli. Já jsem si říkal, něco se stalo. A pak jsem si všiml, když jsem se takhle podíval, že tady pod tím sakem je vidět takhle z boku nápis policie, a že borci se zdekovali, protože si mysleli, že narazili na soupeře. Dneska jste přišel v růžovém tričku. Řešíte nějak barvy? Nebo které barvy třeba máte rád? Já mám takový svůj malý e-shop, kde prodávám nějaké doplňky, dělám takový trika expediční a mám nějaké čepice a tyhle ty věci. No a právě, že s přítelkyní s Olgou vždycky řešíme barvy a chceme, aby to bylo ne všechno. Hele, víme, že nejvíc letí černá. Co si budeme říkat? Jako, jo? Každý chce mít plný obchod barevných věcí. Všem se to líbí, ale každý si stejně koupí černý jako triko. Jo? A tak my tam máme samozřejmě i spoustu i jiný barvy, takže se snažíme, aby tam ty trika byly jednou zelený, jednou žlutý, jednou proto. Takže je tam. A tohle je tričko, který jsem udělal letos k výročí, 25. výročí Everestu, protože mám letos, nebo v dubnu jsem měl 25 let od výstupu na Everest, tak mám tohleto, tuhle barvu. Zase se tý barev nebojím. A když nosíte outdoorové oblečení, tak řešíte nějakým způsobem i jeho estetiku, nebo je tam jde jenom o funkčnost? Tak samozřejmě, že tu estetiku taky trošku, že jo, protože vlastně zastupuju nebo jsem tváří nějakých firem, no tak přece jenom by to mělo nějak vypadat, jako jo. A třeba i z toho důvodu to bohužel nebo bohudík, jak to říct, často měním, protože jak jsme se bavili o těch barvách, že jo, nebo jsou i střihy, který se mění, jo, a jeden rok je moderní tahle barva, jo, další tahle ta, no tak já samozřejmě, že ty věci třeba nemám úplně onošený a posílám je dál, anebo když k ním mám citový vztah, tak si je nechávám v šatníku, ale snažím se teď to prostě třeba rozprodat, protože chápu, že je zbytečný mít 10 outdoorových bund doma, protože neunosím, že jo. Říkal jste, že je to 25 let od toho, kdy jste vylezl na Everest. Jaký vidíte tady rozdíl toho outdoorového oblečení tehdy a teď? Jako progresivně se to vyvíjí? Vidíte tam nějaký třeba materiálové změny nebo střihové změny? Jo, tak jsou tam ve všem. Ten materiál pokročil nebo poskočil hodně, že jo, samozřejmě. Co se týče toho, řekněme, extrémního vysokohorského lezení, tam je důležitá, kromě funkčnosti, taky váha, že jo, takže ty materiály šly váhově hodně dolů, jo, a to je samozřejmě příjemný. Je pravda, že co se týče
funkčnosti, tak v těch vysokých nadmořských výškách není nějak potřeba vlastně ty vysoké vodní sloupce, co jsou jako na těch outdoorových výrobcích, ale tam jsou důležitý, protože tam člověk vlastně nezaprší, že jo, tam sněží, když už maximálně, jo. A takže tam jsou důležitý spíš termoizolační vlastnosti a tak, a to je samozřejmě furt nejlepší peří, nic, žádný umělý vlákna nebo takovéhle věci to nevystřídali. A když jsme u těch hor, tak já jsem někde četla, že když jste vylezl na K2, tak tuším v Mladé frontě to bylo, vás označili za všechno, co stělesňuje opravdového muže. Wow. A to bylo hezké přirovnání. A mě by hrozně zajímalo... To jsem nečetl, to bych byl namyšlené. Ještě, že, tak možná, to můžete i teď. Ještě, že se to ke mně nedostalo. Ale mě by zajímalo, co vy si představíte, když se řekne opravdový muž. Co to pro vás znamená, nebo jaké vlastnosti si představíte? No tak, já nevím, no to... Asi nějaká fyzička by tam měla být, že jo? Když se bavíme ze sportovce nebo bavíte, no tak je to o sportu a tohleto. Já si myslím, že samozřejmě pak by to měl být to, co začíná být trochu trestný čin, že je vůči ženám nějakým způsobem, řeknu, galantní a podobně. Neříkám, že jsem takovej já, jo, ale snažím se, jako, ale já říkám, dneska už to začíná být pomalu trestný čin, jako, když pochválí člověk nějakou holku, že je hezká, na to, aby jí to naznačil, nebo to něco takový. No, takže možná to, já jsem na těch horách aj měl nějaký třeba záchranky, že jsem zachraňoval nějaký lidi, no tak samozřejmě měl by umět trošku něco udělat taky pro jiný, ať už na těch horách, nebo potom třeba tady, že jo, protože je pravda, že díky jménu, který jsem získal, tak jsem získal i nějaký šance spolupracovat a podporovat nějaký ústavy nebo prostě nějaký společnosti, které pomáhají lidem různýma handicapama nebo nemocema. A je pravda, že třeba na začátku nebo svýho času, když jsem to začal dělat, tak jsem trošku ani nevěděl, proč to dělám, abych řekl pravdu. Že říkal jsem si, no tak dělám to, protože se to má a takový. Ale musím říct, že se mi to strašně třeba vrátilo, protože když jsem svýho času omrzl na Annapurně a vlastně za 2 roky jsem měl 9 operací, kdy mě amputovali 11,5 článku na prstech obou noh, tak já jsem celý ty 2 roky byl úplně v klidu a věděl jsem, že to je taková jenom, řeknu, rýmička proti tomu, co třeba žijou děcka, který mají nemoc motýlích křídel, kdy mají prostě opravdu strašně křehkou kůži a vlastně je to... narodili se s tím a nedá se to vyléčit a vlastně celý život s tím bojujou a žijou a žijou s tím desítky třeba let a to jsou hrdinové, jo, ta moje prostě opravdu byla jenom rýmička a právě tady mi to strašně se vrátilo, že mi to pomohlo, že jsem psychicky byl úplně v pohodě. Takže opravdový muž jako by měl být nějakým způsobem třeba odvážný a čelit těm životním situacím s nějakým nadhledem? No, asi to je, samozřejmě, že to je jeden z těch zase mnoha faktorů nebo ukazatelů, ale říkám, já jsem rád, že to někdo řekl o mně, ale vyjmenovávat teda tyhle věci, to asi není ta správná parketa. No a vy máte nějaký vzor? Máte nějaký vzor, o kterém byste mohl říct, že je to opravdový muž? Já mám i okolo sebe opravdový ženy, takže mám okolo sebe opravdu spoustu lidí, kteří třeba právě pracují tady s těmahle lidma, jo, pomáhají jim, ať už je to jejich profese, nebo prostě přítelkyně byla záchranářka, jo, anebo současná přítelkyně prostě v době, kdy vychovávala sama 3 děti, tak stejně pomáhala lidem
na vozíčku, anebo postiženým i finančně, i časově. Jo. Takže já naštěstí okolo sebe takovýhle lidi taky mám a strašně se jich za to vážím. Hmm. A když jsme u těch vlastností, hodně mluvíte o pomoci. Je to nějaká vlastnost, která vás třeba charakterizuje, že cítíte soucit nebo... To si nemyslím, právě že říkám, že ty lidi strašně obdivuju, jako jo, že znám spoustu lidí, kteří třeba zasvětili celý svůj život tomuhle a to já sobecky přiznávám, že bych nedokázal a o to víc jako obdivuju tyhle ty lidi. A jaké tři vlastnosti vás nejlépe charakterizují? Wow, no tak asi... nějaký odhodlání a vůle, že jo, protože třeba ta koruna Himaláje trvala vlastně 20 let, než jsem vylezl všech 14 8000. Já jsem nikdy nepodceňoval trénink a takovéhle věci, nikdy jsem nejel na to, že bych to měl přirozeně v sobě, jako, takže ta tréninková píle určitě v tom byla taky. No a to je asi všechno. To v to stačí. Určitě jste za tu dobu, kdy vlastně lezete nebo slítáte ty vysoké hory, tak jste určitě zažil spousty vypjatých situací. Jaká vlastnost vás vždycky podržela v těchto situacích? Tak to si nejsem úplně jistý, ale říkám, díky tomu, že jsem měl, jako, že jsem tam vždycky jel připravený dostatečně fyzicky a i mentálně, tak si myslím, že já jsem to prostě nebral že, jako ani, a možná, že to, že jsem to nebral jako žádnou vědu, jo, a sebe jsem nebral ani jako nějaký střed vesmíru prostě. Mm-hmm. Já si myslím, že to je taková důležitá věc, teda, že se člověk nesmí brát taky moc vážně, že tady ten svět prostě se bez nás obejde. Jako, jo. Se z něho taky trošku ne. Jo, takže já si myslím, že a říkám, díky tomu, že jsem byl jako připravený tohleto a byl jsem připraven i na ty neúspěchy, jo? Takže k těm horám patří, sice jsem někde někoho slyšel to vymlouvat, ale já si myslím, že ta pokora k těm horám patří, protože samozřejmě, když nebude dobrý počasí, tak to člověk nedá, může být zase nabušený sebe líp, jako, jo? A musí to umět přijmout a nesmí se z toho zesypat. No. A co tam naopak nepatří do těch hor? Pokora tam patří a co tam nepatří? No, asi tak 99% lidí, co leze na Everest, tak ty tam nepatří, protože to nejsou vůbec žádný horolezci, který by tam dělali nějakou horolezeckou činnost. Vy jste známý kritik právě tohohle masového lezení na vysoké hory. No, kritik. Já říkám, ať každý dělá, co chce, jak chce, jako jo, protože ty hory patří všem. To nepatří Messnerovi, Jarošovi, Moholečkovi, ale patří opravdu všem. Jo, ale samozřejmě u těchto výstupů, který už opravdu to nemá z horolezectví nic společného, jako jo, protože tamhle, když před sebou vidím tu stěnu, protože tohle natáčíme tady uprostřed lomu v přírodě, tak 99% by se do té stěny nikdy nepustilo samotný. Jo, ty tam lezou jenom díky tomu, že jim tam visí fixní lana a ty borci a holky si na ně pověsí žimary a vlastně šplhají potom. A neumí vůbec základy horolezectví. Takže mě vadí potom to, že jsou nazývaný horolezci a že jdou vlastní cestou a dělají, jak kdyby udělali nějaký světový výkon a přitom vlastně lezou vysokohorskou feratu. Jste známý tím, že jste všech 14 8000 zdolal nebo vyšel vlastně bez kyslíku a bez šarpů. A mě by zajímalo, jenom jaký to je to lezení bez toho kyslíku?
Kdybyste to měl mě jako lajkovi popsat? Já řeknu, že to je úplně přirozený, protože absolutně nepřirozený je mít přece nějakou masku na ksichtu. Jako jo. Takže já jsem, pro mě je to absolutně přirozený. A já jsem nikdy kyslíkovou masku opravdu na tom obličeji neměl, jo, takže to nedokážu posoudit. Ale říkám, jo, když už 20 let před mým výstupem na Everest vylezl Habeler s Messnerem bez kyslíku na Everest a dokázal, že to jde, do té doby byly určitý obavy a podobně, no tak přece dalších 70 let jako lest, po 70 letech lest prostě s kyslíkem je úplně zhovadělost a vůbec to není žádný sportovní výkon, jako jo. A to se bavíme o Everestu. A jsou lidi, kteří to používají i na jiný hory, na nižší. Jo. To jsem si myslel, když jsem začínal s tím lezením a když jsem lezl, tak jenom vzácně měl někdo kyslíkovou masku na těch nižších 8000. Ty 8000 já dělím na 3 kategorie. Everest, to je skoro 9000. Pak je 5, který mají 8,5. A pak všechny ostatní, už včetně 6. nejvyšší, mají jenom 8200 metrů a níž. Jako, no. A to v podstatě nikdo nikdy tam téměř nelezl s kyslíkem. A v současné době například vlastně ty oba takový ty rekordmani, který vylezli, Nymia to vylezl za půl roku, teď nějaká Norka za 3 měsíce, tak i tyhle ty hory lezly s kyslíkem. Jako, takže, a jsou jako příklad dalším lidem, protože i naše český lidi, jako český holky a kluci to lezou některé hory prostě s kyslíkovýma přístrojem a jsou to tyhle ty nízký 8000, to je vlastně ostuda. No proč vlastně jako lezou teda s tím kyslíkem, stojí za tím to, že mají třeba nedostatečnou přípravu, nebo jsou to amatéři, nebo... Dobře řečený, asi jo. Jo, protože samozřejmě, že ten kyslík ti dává takovou výhodu, že nelezeš na 8000, ale na 6000, jako jasně, dejcháš. No a takže, když nejseš dostatečně připravený, nemáš tu fyzičku, nemáš ten morál, jo, tak máš větší šanci, že to s tím kyslíkem dáš. No. Takže je to pomůcka prostě. Je to, doping. Já vždycky říkám prostě, kdyby někdo jel Tour de France na elektrokole, Tak z toho má ostudu, jo, ne, mezi těma profíkama a vyloučí ho a vyobcují a celý svět se mu směje. Ale tyhle ty borci jsou považovaný za hrdiny. Je to absolutně nepochopitelný. V tomhle je ten Everest jako a to lezení s kyslíkem. Jinak kdyby ty lidi vlastně se nedávali na stejnou lajnu s Messnerem a s těmahle lidma, tak, ale oni to sami jako první, co když se tam odsaď vrátí, tak ti neoznámí. Jako, vylezla jsem na Everest tím, že jsem vyšplhala po lanech a s kyslíkem a tábory mě postavili šerpové. Oni jenom řeknou, byl jsem na Everestu, tečka, a ty ostatní věci při lepší příležitosti, když to jde, tak je zamlčí a když už je z nich začnou lidi páčit, tak to třeba z nich leze jak slubatý deky, ale vyleze to. Takže je to jako honba za rekordem třeba? Je to honba za rekordem, je to takový, furt je to takový braný asi jako chlapácký, no tak prostě třeba na tom Tour de France by se nenominovali, no tak jdou na ten Everest, protože tam žádná nominace není potřeba a tu slávu jim to přinese. A když lezete bez kyslíku, tak říkáte, že ty hory dělíte do různých kategorií. Co se děje v té nejvyšší kategorii, třeba na Everestu, když je mozek bez kyslíku? Co se vlastně děje s tím člověkem? Teď jsem chtěl říct, já nevím, já si ho nepamatuju. Možná to? Takže ne, já si pamatuju, že jsem opravdu byl téměř bezvědomý, to jo. Já jsem, popisuju to v těch knížkách, já jsem, že jak o koruně Himaláje, tak potom jsem vylezl i takzvanou korunu světa, mám o tom knížky, které jsem napsal. Udělám si reklamu, můžete je koupit u mě na mým e-shopu podepsaný, ale tam to popisuju, já jsem opravdu se tam přistihl vyloženě, že si nepamatuju třeba ten úsek 100 metrů pod sebou. A bylo ještě dobrý, že jsem si to uvědomil, že v tu chvíli, že jsem v tom stavu, že už si to nepamatuju. Lezl jsem pak dál a zase jsem
se probral a zjistil jsem, že si to nepamatuju, jak jsem sestupoval. Jsem se, teď bylo na vážkách, jestli pokračovat. Tam vás samozřejmě táhne to, že do toho člověk dal 500 000 svých peněz a to ego a ta chuť slávy a tak, ale pak jsem si vzpomněl na svoje děti a na mrtvolu, kterou jsme tam měli za starém. Říkal jsem, kašlu na to, já prostě nechci být vysmátej horolezec, protože ten horolezec, to byla lepka, že jo, se zubama. A my, aby jsme si to odlehčili, jak jsme mu říkali, vysmátej horolezec. Tak jsem se otočil a šel jsem dolů, no. Protože... Takže jste nepokračoval na vrchol, šel jste zpátky. No. Takže... A čím to bylo, že jste si to, že jste byl v takovém stavu? Bylo to tím, jak, že ten mozek byl dlouho bez kyslíku? Je to nedostatek kyslíku a je pravda, že to bylo na Everestu. Já jsem Everest do okolností vylezl jako svou první 8000. A ona je opravdu o řád až dva vyšší než ty ostatní. Jo? Takže ten nedostatek s tím kyslíkem je tam největší a já jsem s tím, že to byla moje první expedice, neuměl ještě pracovat. A potom zase na druhou stranu na poslední expedici, na posledních dvou, se na mě dělali různý vědecký pokusy a tehdejší přítelkyně dělala vysokohorskou medicínu a já jsem plnil nějaký testy a takovéhle věci. No a zjistilo se, že nejlíp vyplněný testy a nejmenší chybovost a nejrychlejší čas má ve výšce 8000 metrů. Rychleji než v Praze na letišti. Jako. Takže přesto, že si to nepamatujete. Ten... Tohle si pamatuju. To tak, já vím, ale já. Ten vrchol teda, tak se máte pod kontrolou? Hele, jsem tady, tak jsem to, tak jsem to dokázal zkontrolovat. Ale je otázka, jaký by to bylo, kdyby ten Everest byl třeba mojí poslední 8000, jo. Protože samozřejmě k tomuhle jsem se nějakým způsobem řeknu probojoval a to, o čem svědčí, jak říkám, že na té poslední expedici po Everest byl první a K2 byla poslední a tam jsem měl prostě to pod kontrolou prostě absolutně všechno. Takže to i o tréninku prostě. Je to i o tréninku, o zkušenostech a o všem. Takže se možná na tu výšku dá nějakým způsobem jako navyknout? Dá se navyknout, možná taky člověk samozřejmě pak už zná to svoje tempo a tam bez toho kyslíku, když člověk leze, tak já když jsem byl ve výšce 8000 metrů, byl jsem dvakrát sám na expedici. A když jsem byl ve výšce 8000 metrů, tak jsem si počítal kroky, protože jsem tam měl co sám se sebou dělat a na těch nižších osmách jsem dělal 20 kroků. A pak jsem se musel zastavit a 20krát nadechnout, aby byl schopný udělat dalších 20 kroků. A když jsem lezl Lhotce, čtvrtou nejvyšší, tak v té vejšce okolo 8,5, tak jsem udělal 15 kroků a musel jsem se zastavit a 50krát se nadechnout, abych byl schopný udělat dalších 15 kroků. Jo, takže ten problém s tím nedostatkem kyslíku tam roste vlastně exponenciálně a takže je to samozřejmě nářez. A tohle všechno vlastně u těch lidí, kteří lezou s kyslíkem, odpadá, že? Oni můžou jít pořád dál, vlastně nemusí. No, oni to i tak jako jsou tak vyřízený. Já jsem právě na tom Lhotce byl, vlastně to je stejný základní tábor jako základní tábor Everestu, takže tam těch lidí okolo mě bylo 20 000 a začátek té cesty je společný. Já jsem třeba z té vejšky 6400 metrů, kde začínají fixy po ledovci v té stěně Lhotce, tak ty lidi i na těch fixech visí a dejchají a já jsem je obcházel bez zjištění, bez kyslíku a oni tam viseli a někteří to potom vzdávali a scházeli dolů a nebo je odváželi dolů a to prostě jsou tam absolutně na to nepřipravený. A pobyt v téhle vejšce, tak vybírá se potom nějakou daň jako v běžném životě, že to třeba tělo potom hůř funguje nebo má nějaký jako... To byl právě taky předmětem těch testů a já jsem absolvoval před a po těchto dvou expedicích magnetickou rezonanci mozku, jestli tam nastávají nějaké trvalé změny, protože podle údajně nějakých vědeckých výzkumů ze zahraničí se ten mozek jako nějak smršťoval a zmenšoval a u mě se nic takového nepotvrdilo. Teda.
Takže se adaptovaný prostě na takovou výšku skoro. Třeba jsem takový nějaký, pak jsme ještě byli taky 10 nejlepších světových vejškových horolezců, včetně Habelera a Ralf Dumovič a prostě Kurt Dimberger, jo, taková legenda a spoustu další. 10 nás tam bylo v Innsbrucku, na nějaký fakultě nám brali krev a od té doby zkoumají naší DNA na univerzitách v Americe, v Německu, ve Švýcarsku, v Číně a zkoumají, jaký, jestli je tam nějaká anomálie oproti běžné populaci. Budou nás třeba klonovat. Ne, tak samozřejmě oni, tam by to bylo zajímavé třeba kvůli sráživosti krve, že jo, nebo kvůli operačním stavům, pooperačním stavům a takovýmhle věcem, jo, takže třeba by tam třeba vlastně přispěju k nějakému vědeckému poznání. No a vy sám si myslíte, že jste výjimečný? Ne, já si myslím, že prostě jsem měl štěstí, říkám, jo, nějakým způsobem jsem se tomu teda věnoval naplno, že jo, jak jsem říkal už xkrát, prostě nepodceňoval jsem to a no a šel jsem si za tím svým, jo, samozřejmě možná nějaký určitý předpoklady genetický mám, jo, protože tady vždycky dávám příklad Usain Bolt, kdyby chtěl běhat maraton, tak o něm asi těžko uslyšíme, jako, ale on se prostě našel na těch rychlých tratích a šel do těch rychlých tratí. Jako. Já jsem hrál kdysi ligu dorostu ve volejbalu, ale do reprezentace bych to nikdy asi nedotáhl. No, ale v tom horolezectví naštěstí jsem pak hodil výhybku k tomu horolezectví a tam ten můj vlak dojel do té nejvzdálenější stanice. Takže jako je důležitý, když člověk má pro něco, řekneme, buňky, tak umět je využít. No, ale je problém to najít, že na to ty buňky jsou. Že jo? A vy jste vlastně slezl korunu Himaláje a když o tom vyprávíte, tak mimo děk zmiňujete různé věci, které jsou pro posluchače nebo pro mě hrozně silné. Mrtvola za stanem a podobně. Jaký největší zážitek nebo co vám nejvíc utkvilo v paměti? Dá se to říct? Ježiš, to je takových strašných krásných zážitků, že... Nebo nejsilnější třeba. Každá věc tě nějakým způsobem prostě posune dál, posílí a když vylezeš na Everest, já jsem dostával vždycky od děcek talismany, nějaký malý, který jsem měl daný na baťohu a když jsem se vracel, tak v první vesnici, prostě první děcko, který jsem tam potkal, tak jsem mu dal ten talismán a to byly strašně silný třeba zážitky, jo. Když v Tibetu prostě v místech, kde nikdy nebyla civilizace a holčička prostě dostala plyšovou opičku, tak na mě koukala na tu opičku, koukala na rodiče, nevěděla, co to je, má si to vzít, nemá si to vzít. V životě nic takového neviděla, jako jo. To jsou takový obyčejný zážitky, jako, který tě strašně vlastně nabijou a přinesou zážitek. Na K2 se vám podařilo vylézt až na 5. pokus. Neměl jste během toho, kdy vám to vlastně nevycházelo, třeba nějakou krizi motivace? Neměl. To byla ta pokora zatím. Možná pokora, možná prostě jasný to. Mě to jednou překazilo zranění. V roce 2007 jsem si rozdrtil prst v základním táboře. Ale jinak to po každý zatělo počasí a my jsme tam odvedli vždycky strašný kus práce. Třeba 2003 jsme tam, to jsme lezli K2 a naproti druhá 8000ovka Broad Peak. A my jsme za víc než 60 dnů v základním táboře, tak jsme byli celkem 12krát, já jsem vždycky říkal 11krát, ale 12krát ve vejšce mezi 7 až 8 tisíci metry. Jako. My jsme tam nastoupali 25 tisíc vejškových metrů, z toho drtivou většinu jsme lezli solo a prošlapávali a tahali jsme vlastně ty fixní lana pro jiné skupiny a expedice. Jo. A to ti dá takovej
řeknu, nadhled, jo, a stejně nás prostě počasí nepustilo nahoru. A musíš to umět přijmout, protože za špatného počasí nevlezeš na Sněžku, natož na K2, jo, a samozřejmě, že tě to mrzí, samozřejmě v případě toho zranění to bylo 500 000 vyhozeného prostě během půl minuty, kdy ti uklouzla noha jako pryč, ale stejně tak ty ostatní expedice taky byly prostě 100 000 za každou expedici. Tam byl aspoň ten zážitek té dřiny a toho, no, ale musíš to přijmout, protože to prostě k tomu patří. No. Já jsem někde četla, že vlastně celkem brzy na začátku té vaší horolezecké kariéry došlo ke smrtelnému zranění vaší přítelkyně, 18-letý tehdy pod lavinou. Tak by mě zajímalo, neříkal jste si tehdy, že se na to vykašlete, že nebudete lézt, že končíte? No, neříkal, ale byly to 2 roky, kdy jsem byl psychicky jako opravdu strašně na dně. Byly to roky, kdy jsem večery, když jsem byl sám, že jsem brečel prostě a nechápal jsem to a opravdu mi strašně dlouho trvalo, než jsem se z toho dostal. Ale potom, když jsem to viděl vlastně zpětně, tak naopak mě to zase někam posunulo, jo? Protože ne, že bych se ze mě stál kaskadér, to jako v žádném případě, mě vidět, že jsem tady, jo. Ale já jsem si říkal, že už se mě vlastně nic horšího stát nemůže, jo, než kdyby se potom stalo něco, když jsem potom měl časem děcka, samozřejmě, kdyby se stalo něco dětem, ale jak jsem říkal, jo, já se neberu jako střed vesmíru, neříkám, že jsem sebevrák, kdybych byl sebevrák, tak tady nejsou, to je jasný, ale prostě ne, vlastně mě to osvobodilo, no. Že se mi naopak chodilo s tou hlavou vlastně čistší. A když na vás potom samotného později spadla lavina na Annapurně, tak jste říkal, že vás zachránil snad anděl strážní, co se tehdy stalo? Tak těch bylo... Těch andělů, myslíte? Těch andělů, ne, já doufám, že... Nebo takhle, jestli je jeden, je to strašně krásná písnička od Nohavici, Anděl strážný, můj anděl strážný. To je úplně fantastická písnička, která se k tomuhle, o čem se bavíme, hodí a doporučuju všem, kdo to slyší, ať si ji najdou na Google a pustí si ji, protože to je nádhera. No a tak doufám, že mám takovýhohle strážního anděla a Takže věříte v anděly? Hele, já věřím, jsem ateista, že jo, to si budeme povídat, jako vyrostli jsme v komunismu a nějak to z nás, spíš věřím nějakou takovou spravedlivost a nějaký síly světa a přírody, jako jo, a o to, že, jak se říká, že třeba na každou svini se vaří voda a že si nějakýma těma dobrýma skutkama vlastně tu karmu vylepšuješ a takový a myslím si, že tohle funguje, jako jo, ale že bych byl věřící, možná můžu říct, že mě mrzí, že ne, ale takhle jako věřící, že bych chodil do kostela, to nejsou, ale samozřejmě na těch horách, kde ta víra těm lidem pomáhá vlastně žít a přežít v těch extrémních podmínkách, a to myslím ty domorodce, to, a ať už je to v Nepálu, v Pákistánu, ať je to v Andách nebo kdekoliv, jako jo, tak samozřejmě, že se tě to nějakým způsobem prostě dotkne a nějak na to seš tomu blíž, jako jo, a seš ochotnej tomu věřit a uvěřit. No. A co se tehdy stalo na té Annapurně? No tak z výšky 7... Ne, to byl Nanga Parbat. No tak říkám, ono těch zážitků bylo víc. Teď nevím přesně, co teda ta Annapurna, ale my jsme šli do stěny Annapurny. Já jsem rozhodl, že se budem aklimatizovat předtím na Lhotce, protože Annapurna je strašně objektivně nebezpečná. Právě tam padají ty laviny strašně moc. Takže my jsme se aklimatizovali na jiný hoře. A není tam i nejvíc mrtvých na té Annapurně? Ona je sice první vylezená, ale v současné době má nejméně výstupů a nejvíc obětí. Takže nejvíc nebezpečná. Nejvíc objektivně nebezpečná 8000. A my jsme byli teda aklimatizovaní z toho Lhotce a přiletěli jsme se vrtulníkem tehdy poprvé. A pak jsme udělali nějaký, postavili jsme první 2 výškový tábory a vrátili jsme se dolů, a když jsme šli na ten vrcholový pokus, tak
spadla obrovská lavina a blízko té stěny bylo 5 šerpů. Myslím, že to byly převážně šerpové. Naštěstí to všichni přežili. Jako jo. Ale na základě pádu téhle laviny, která nás tam málem zasypala, protože my jsme byli taky hodně blízko, tak se tam bylo 30 horolezců tehdy a 23 se zbalilo, že letí domů. Že, protože ty laviny tam padaly furt. A neměli na to morál. No a my jsme se nějak domluvili, v 7 přemluvili, že to dáme. No a ještě jsme zůstali v tom, to byl druhý vejškový tábor. No a bylo úplně šílený počasí v noci. A furt to tam hučelo, prostě kvílelo, jo, vychřice a to. A já říkám, kurňa, tohle snad už ani není, to už snad ani není bouřka tohleto. A teď jsem rozepnul stan v noci a někdy o půlnoci a vykoukl jsem ven a teď vidím tak, jak koukám tady do té stěny, tak vidím, jak z té stěny na nás padá obrovská lavina. Hmm. Tak jsem jenom zavřel ten stán, takhle jsem si sedl dovnitř a říkám, trávo, hele, lavina. A teď jsme seděli takhle zádama k tomu stanu, jako nenaděláš nic, nemůžeš nic dělat. No a čekali jsme, kdy to přijde a ono to nepřišlo a ráno, když jsme vylezli ze stanu, tak jsme asi 20 metrů od nás prostě byla čára od té laviny, která pokračovala ještě půl kilometru dál, jako, takže nás to těsně minulo a to, no, takže tohle je třeba jeden z těch. A co se vám honilo hlavou, když jste viděl, že ta lavina padá? Teď přeci to jste se musel říkat, že je konec, ne? No, říkáš si, to je v prdeli. Máte to nějak spočítaný? Kolikrát jste byl třeba takhle blízko smrti nebo v ohrožení života? Ne, ne, to se počítat nedá. A navíc jako, ono, někdy zní to blbě, jako třeba, jo, ale prostě jenom to, že jdeš sám nenavázaný po ledovci a teď víš, že tam je trhlina široká metr a půl a ty musíš hodit na druhou stranu baťoch a s mačkama se rozběhnout ve výšce 5000 metrů a skočit na druhou stranu. I to je silný ohrožení života, protože stačí jedno škobrnutí a to. Takže i tohle jsou takové okamžiky. Není to jak ve vertikál limitu, že se rozběhne borec a skočí v 7000 metrech 20 metrů do dálky, zasekne cepíny a leze nahoru. Jako, já vždycky říkám při téhle scénce, kdo to viděl, ten film Vertikál limit, než by doběhl k té trhlině, tak by byl mrtvý vyčerpáním na to, že ještě aby skočil jako, na nemoce. Jako a vy jste byl vlastně dvakrát sám z těch 14 nejvyšších výstupů. Proč jste jel sám? Poprvé to bylo sranda, protože půl roku předtím jsem řekl, že solo nikdy nepolezu na nějaký přednášce a za půl roku jsem odlítal sám a důvodem bylo to, že to po dlouhý době naopak měla být, když jsem jezdil ve dvoučlenných, tříčlenných, čtyřčlenných expedicích, tak to měla být expedice desetičlená. Mm-hmm. Ale ty lidi postupně začali odpadávat, měly to být základy Everest 98 expedice a z nějakých důvodů finančních, zdravotních, soukromých, tak to prostě vzdávali. No a teď najednou jsem zjistil, že měsíc předtím, že jsem sám. A tak jsem to chtěl taky zrušit. Ale pak jsem si uvědomil, že pojedeme příští rok, no, nebo poletí. Ale pak jsem si říkal, a co když nepoletí příští rok? A já už jsem tehdy byl rozhodnutý, že tu korunu Himaláje chci dokončit. Tak jsem si řekl, no tak hele, nová výzva. A rozhodl jsem se, že pojedu sám, no. A byla to sranda, protože já třeba nemám ani, řeknu, jak jsem vyrostl za těch Komančů, tak jsem vyrostl na ruštině, že jo, a nemám pořádnou angličtinu, tak jsem rychle si domluvil se svojí současnou přítelkyní, tehdy učitelkou angličtiny, kterou jsem v podstatě skoro neznal, tak jsem si domluvil 10 lekcí na rychlo angličtiny, no a odletěl jsem sám na himalajskou 8000 a přestože ještě tam byl potom takový bonus, že v okamžiku, kdy jsem opouštěl civilizaci, tak jsem poslal SMSku, bolí mě zoubek, možná bude legrace a já jsem skončil celou expedici, vlastně jsem byl na antibiotikách, řezali mi tam dáseň, doktor španělský expedice, dvakrát a já jsem přesto ten výstup nevzdal a dočkal jsem se odměny úplně neskutečný, protože ve finále jsem tu horu vylezl. Normálně jsem vždycky tvrdil a v podstatě to tak platilo, že měsíc od postavení základního tábora může člověk myslet na vrchol, jo? Kvůli aklimatizaci, kvůli počasí, kvůli všemu. No a já jsem
na vrchol vystoupil za 14 dní od postavení základního tábora přes ty bolesti, přes to, ty antibiotika. A další, co bylo úplně neskutečné, já jsem stál na vrcholu v den svých narozenin. Jako. Takže to měl narozeninový dárek. To byl dárek úplně neskutečný. A možná to schválně, třeba někdy nevím, jestli na to se to podaří vypátrat nebo nepodaří, nebo budu pátrat. Možná jsem jediný člověk na světě, který stál na vrcholu 8000 v den svých narozenin. Takže... A není to extrémně riskantní jít nahoru sám? Hele, já už samozřejmě, že je jako do jistý míry, ale je to, jak jsem říkal, no, nová výzva. Jo. Já, hele, věděl jsem, že fyzicky na to mám zkušenosti. Byla to moje třeba v té době 10. až 15. expedice, a teď nevím, dá se ho spočítat. A tak jsem to, říkám, jo, přijal jako novou výzvu, protože tam se člověk stejně pohybuje hodně, hodně sám. Jo. My se tam pohybujeme bez zjištění. No ale je potom tady, jak jsem vlastně nějak možná proto jsme k tomu přišli, teď když víš, že jdeš ledopádem a že tam jdeš sám a že je to plný trhlin a teď tady máš třeba takhle most, který je 5 metrů široký a pod tebou je 100-metrová díra a ten most je sněhový, že jo? A víš, že na začátku toho mostu je takhle trhlina a na konci taky, že ten most není pevný a že ty ho musíš překonat bez zjištění, bez spolíhání se. Tady bychom se normálně třeba navázali s tím spolulescem, jak, jo? Ale já jsem to musel překonat sám, no tak samozřejmě, že to byla strachu zase jiná dimenze, no. No a co pro vás teda znamená strach, když už jste o něm mluvil? Míváte strach, když jdete nahoru? Mívám strach. Pak se to změní v respekt, doufám. Jo, a je to takový strach, to je dobrá věc. Jo. Strach, který tě jako nutí být obezřetelný a je to vlastně taková brzda proti blbosti. Jo. Ale nesmí to být strach, který tě přiková, řeknu... Paralyzuje. Paralyzuje, no jako... Když vidíš, vstoupíš na přechod a vidíš, jak se řítí auto, no, tak nesmíš zamrznout tu prostřed toho přechodu, ale jednat, že jo. Tak v horách to samý. A stalo se vám někdy, že vás ten strach paralyzoval, že jste zamrzl? Já teď nevím. To... Asi jo, ale teď, teď mi to úplně nenaskočí, že jo. Ale spíš jako... Si myslím, že jsem vždycky jednal, protože já jsem třeba i svýho času jezdil divokou vodu, jo, a to je to samý, jako, že jo, protože tam jsem se mál furt, jako, jo, tam před divokou vodou mám větší respekt než před horama, jako, jo, a za půl hodiny na divoký vodě jsem se vybál jak za celou expedici, jo, a zase tím, že jsem nebyl profík a vlastně jsem jezdil téměř s profíkama, tak jsem jezdil absolutně na svý horní hranici, oni jezdili na pohodu a s rezervou a já jsem jel prostě na 100% absolutně bez rezerv a no a taky byly situace, kdy člověk musí konat, nesmí prostě zamrznout. Jo? Takže možná, že se to dá vycvičit samozřejmě do jisté míry. Prvním pravidlem záchranářů, policistů, vojáků je neohrozit sám sebe. Řídíte se jim taky při expedici? A nebo když někomu jde o život, tak ho zachráníte? Tohle pravidlo já jsem zjistil poté, co jsem na expedici na Daulagiri zachraňoval prvně polský horolezce a potom při cestě z vrcholu 2 Španěly. A jak jsem toho byl plnej, tak když jsem se vrátil, tak jsem si zaplatil záchranářský kurz a šel jsem na tenhle kurz. A mimo jiný jsem byl strašný debil, protože jsme byli domluveni s klukama na výpravu do Namíbie, do Afriky. A já jsem ji zrušil kvůli tomuhle záchranářskému kurzu. Jako jo. Pak jsem si uvědomil, ale pozdě, už víceméně po tom kurzu a po té, co se kluci vrátili z Afriky, nadšený a to, že ten kurz jsem si mohl udělat kdykoliv jindy, že jo, zatímco ta expedice byla prostě jedna. Ale já jsem prostě měl v hlavě prostě ten kurz
A to vás teda motivovalo ty zážitky z těch hor k tomu, abyste se přihlásil k tomu kurzu? Protože jsem tehdy ty borce zachránil, ale cítil jsem, že mám, řeknu, nedostatky silný. Jo. Takže jsem si ten kurz zaplatil a absolvoval a právě tady tohleto bylo pravidlo, které jsme furt porušovali. My jsme se tam, ta skupinka, co jsme tam byli, nebyl jsem tam sám, že na tom kurzu jako frekventant, tak jsme se vždycky vrhli, řeknu, bezhlavě do zachraňování a při tom vyhodnocování prostě přišlo tvrdá realita, tak neudělali jste to, protože. Jasně. A porušili jste první pravidlo záchranářů, neohrozit sami sebe. A co byla úplně neuvěřitelná sranda, smutná, já mám partičku kluku, s kterýma chodím 30 let do sauny, 40. A po absolvování tohohle kurzu jsem v sauně rozebíral, co jsem tam zažil a říkal jsem tohleto první pravidlo. Hele, polovina lidí byla proti mně absolutně, když si řekl, tak ty bys mě třeba jako nezachránil. Já říkám, hele, pokud by to šlo jako taková situace, jako že hoří, když jsi vevnitř, já vím, že to spadne, tak ne prostě. A to bylo, já jsem, potom se mnou polovina těch lidí nebavila, že jsem hajzl, že bych je nezachránil. To bylo něco pro mě zvláštního. No a jak tedy víte, jako koho zachránit, když lezete, když jdete na ten výstup, jste na té expedice? Tak já si naštěstí jsem to řešil jenom párkrát a nejsem profesionální záchranář, jo, naštěstí nejsem. Takže já jsem to tehdy vyhodnotil, takže zachránit můžu, no, tak jsem ten svůj život riskoval a naštěstí se podařilo. Sice ten jeden Španěl potom zahynul přesně v okamžiku, kdy jsme se dostali k té záchraně, tak ten jeden zahynul, ale ten druhý, který ho jsem měl na laně, tak toho jsem zachránil. A stejně tak ty dva Poláky předtím. A stál jste někdy před tou situací, že jste věděl, že toho člověka v těch horách zachránit nemůžete, že byste to buď nezvládla, nebo že byste ohrozil sebe natolik, že to nebylo možné? Přemýšlím nad tím, ale myslím si, že jsem u toho nebyl, jako před takovýmhle rozhodnutím, jo? Že by tam někde nahoře nebo prostě, že by byl někdo zraněný a já řešil, nechám tě tady a přežiju, anebo tady tě budu, asi jsem přímo takhle u další situace nebyl. A když se v takové výšce nebo v takové extrémní situaci musíte rychle rozhodnout, dáte, nebo čím je dobré se řídit? Intuicí, anebo spíš analyzovat a přemýšlet racionálně? Tak ono tam asi patří oboje. Určitě tam patří oboje a já nevím, jestli to byla intuice, ale třeba mě. A nebyla to při pomoci, jo, ale třeba když jsme jednou jeli ke K2, tak tam se jede úplně šílenýma necestama, neříkám cestama. 120 kilometrů prostě jeepem v soutěžce, která je vysekaná, nebo po cestě, která je vysekaná do skal, do hlíny. Pod váma je půlkilometrová díra, tam běsnící řeka, jasný, že co tam spadne, tak je konec a takový. A jsme vyjeli ze zatáčky v takovémhle úseku, kde prostě napravo byla kilometrová stěna, nalevo byla tady tahle ta díra. A já jsem se teď nějak z ničeho nic předklonil, jak jsem se podíval, protože jsem se vedle řidiče nahoru a tam padala obrovská kamenná lavina. Já jsem na něj zařval, on zastavil, začal couvat, zacouval 10 metrů zpátky a těma místama, kde jsme byli a kde jsme měli jet, tak spadla ta kamenná lavina. A nevím do dneška, jestli je to ten anděl strážnej. Jestli je to ta intuice, jo, nebo jestli jsem něco slyšel a to mě přimělo, opravdu nevím. A to se mi stalo, takovéhle věci se mi staly, jakoby řeknu víckrát, a tak je to možná ten nějaká kombinace těchto věcí. No. Takže určitě jako dobrý v životě dát na nějaký vnitřní hlas, který vám prostě nějak radí. Jo, neignorovat to. Určitě jo. No. Jasně. A lezou lidé nahory jednoduše proto, že existují, jak pravil kdysi George Mallory, nebo proč lezou lidi nahory? To samozřejmě každýho asi odpověď bude, nebo by na to měla být, každýho odpověď by byla asi jiná. Já si myslím,
Já jsem na hory začal lézt z toho důvodu, že jsem vyrostl na kraji města v přírodě a vlastně s tátou jsem chodil po horách od víceméně fakt od narození a prostě přitáhli si mě ty hory. Takže to bylo i tátovo trochu dědictví ty hory? Jo, předal ale na to? Druhou stranu, ale on byl spěrač, jo. Takže nebylo to jako na samotě u lesa. A druhá věc je, že mám o 2 roky staršího bráchu a ten, když měl jet na hory, tak zuřil, lámal všechny věci, lyže, všechno okolo a vyšli jsme ze stejného hnízda a mě to přitáhlo a jeho to odpudilo. A kdy byl ten první moment, kdy jste si řekl, jo, tak hory, to je moje prostě? 6 let. Mám z toho fotku. 6 let. To vám bylo 6 let. Ještě možná méně, ale tu fotku mám. Lezeme právě s tím bráchou takhle ve Starým Lomu, jako jsme teď tady. A lezel jsem tam nějakou stěnku v holinkách, takovýho kulicha velikýho. V holinkách jste lezel. V holinkách, no. Brácha vedle mě a slezli jsme dolů a já jsem řekl rodičům, já budu horolezec. Takže a opravdu... No a pak jsem chodil hodně s tím tátou, i třeba v pubertě, sami dva jsme jeli, šli na přechody a rováčů a velká fatra, malá fatra, prostě a to, no a pak jsem potkal partu horolezců, taky shodou okolností s ním, a když jsem je potkal za další 3 měsíce na plese, tak jsem se s nima opil a oni říkali, my jdeme lézt druhý den a já jsem řekl, jdu s váma a 7. března 82 jsem poprvé lezl navázaný na laně s horolezcem. Jste si spečetil osud. Jo. Vlastně. A od té doby jsem vlastně opravdu všechno motá, pohybuje okolo skal, lezení, hor, vejškový práce, přednášky, natírání, všechno. Ale stejně, co je za tou fascinací, tou výškou, anebo těmi horami, co to je? Je to adrenalin, nebo je to, že máte čistou hlavu? Adrenalin to není. Adrenalin je spíš při skalním lezení, jo, na Vadršpachu, nebo prostě tady v tom Srbsku, anebo na divoký vodě na kajaku, jak jsem říkal. V těch horách je to už spíš dřina odříkání jako a překonávání sám sebe, bych řekl. Ale zase prostě pro mě to bylo vždycky tak jako přirozený, jo? Jak kdybych tam řeknu patřil. A možná, že tam patřím, protože vlastně to je, já mám tady tohleto logo, takový 3 vrcholy, který vzniklo úplně náhodou ve vesnici vedle Nového Města na Moravě, odkud, kde já jsem se narodil. A žena, když mi neměla tehdy co dát k Vánocům, tak řekla jednomu malířovi, ať mi udělá logo. On udělal tohleto. A já jsem ho prvně nebral, jako jo, protože já jsem se tehdy cítil jako horolezec už a tohle mi spíš připomínalo prachovský skály. Jako jo, 3 takový, nebo spousta lidem to připomíná trečíme, ale nejsou to trečíme. A já jsem ho začal brát, jako řeknu, na milost až v okamžiku, když jsem vylezl jako první 8000 Everest a jako druhou jsem vylezl Kanchenjungu, 3. nejvyšší horu světa. No tak můj takový první cíl tehdy potom byl, no tak vylezu 3 nejvyšší hory světa, K2, mě chyběla, že jo, a tady jsou 3 vrcholy, no tak jsem ho začal jako používat jako svoje logo. No ale pak pro mě byl úplně neskutečný šok, když jsem byl na expedici sám na Manaslu a klečel jsem u té kamenné mohyly takzvaného Chortenu a dělal se obřad na usmíření bohu Puja. A teď já jsem koukal a já jsem tam byl sám na téhle expedici a i ten Chorten byl jenom pro mě postavený, jako jo, to mi postavili můj kuchař s pomocníkem. A já jsem najednou vytřeštěl oči a nahoře prostě byly 3 naplocho postavené kameny, které vypadaly vedle sebe jako úplně jak to moje logo. Já jsem říkal, co to je? Ale pak mě to napadlo, že to postavili oni tam pro mě. Ale já jsem obešel celý základní tábor, tam bylo asi 50 čortenů a všechny jsou takhle zakončeny. Jako, takže to logo, který nosím na hrudi nebo na rameni a občas se cítím jako pitomec, protože člověk nosí svoje jméno, jo, a tak bojuju mezi takovou
na jednu stranu hrdosti, že můžu nosit to své jméno, a na druhou stranu, jako, že si říkají, není to pitomec, že má napsaný Radek Jaroš. Jako, jako egocentrismus. No, jako, no, no, no. Ale zase na druhou stranu jsem slyšel, myslím, Karel Holoubek, nějaký magnát mostecký, který má třeba, nevím, co má, ale vysvětloval, že jo, hele, já dávám šanc svoje jméno, že jo. Jako někdo se schová pod nějaký nic neříkající název a může dělat v uvozovkách cokoliv, může dělat ostudu, ale já když udělám ať už dobrou věc nebo špatnou věc, tak ji udělám pod svým jménem. A takže vlastně na to člověk může být nějakým způsobem hrdý a musí se podle toho vlastně tak nějak chovat a říkám, vlastně riskuje svoje jméno. Ale říkal jste, že možná jste z hor, tak jak jste to myslel? No tím, že to logo, který vlastně... Pardon, to logo, který vlastně nosím, že patří do těch Himalájí. Že jsem zjistil prostě při, já nevím, 20. expedice do Himalájí, že třeba to logo není náhoda. Je to takhle. No, že tam patří. Něco jako s tím přívěskem, který máte na krku. No, to je zase samozřejmě, už jsem ho říkal, vlastně je to trošku jiný příběh, že když to je přívěsek, který z kamene, z jaspisu, který našel borec na Novém Zélandu a v době, kdy jsem měl asi první operaci s těma omrzlinama a uřízli mě dva prsty, tak na tom přívěsku je vlastně jako moje noha chodidlo bez dvou prstů. Jo? No a borec se mi ozval, já ti něco přinesu, a byl na Novém Zélandu, neznámý člověk, vyřezal, dovezl tam odsaď kámen, doma ho vybrousil a pak zazvonil u mě, pověsil mi to na krk a zase odešel. A už jsem ho od té doby neviděl. Jako. Tak a dneska od té doby to nosím už 10 let a vlastně jsem ho nesundal z krku za tu dobu. Tak je to takový talisman. A víte, co by mě ještě zajímalo, když se vrátíte z expedice, jaké to je? Je to, já jsem někde četla, že někdo to přirovnával k návratu vojáků z mise. Máte také takové pocity, anebo je to v pohodě? Je to samozřejmě určitá... Do jisté míry je to takový blbej, těžký návrat, jo? Protože samozřejmě... Člověk si uvědomí, jaký tady řešíme blbosti a melichernosti. Zatímco opravdu, ať už ty vojáci na misi, nebo my v uvozovkách na těch horách, tak bojujeme o to základní přežití. Jako. Já neříkám, že to je to správný, jako, protože ten normální život se odehrává tady. Ale zase si myslím, že to dá prostě člověku nadhled nad tím, co se tady děje. Jo? A samozřejmě, že se k těm věcem staví jinak a prostě je víc v klidu a nerozhodí ho každá pitomost a takový. Jo? Takže já neříkám, že se tam odsaď člověk vrátí jako lepší člověk. To v žádném případě nebudu tvrdit, ale vyrovnanější si myslím, že určitě. Jo, ale jako ten návrat není to jako příliš třeba těžký? Nechybí vám ty hory hodně, nebo nepřipadá vám tenhle ten život takový obyčejný, když se vrátíte? Ani ne, protože, jak říkám, jo, já jsem v horách prožil a na expedicích asi 6 roků svého života, když to sečtu. Jenom na K2 jsem strávil půl roku svého života. Jako. Takže samozřejmě, že mě to někam posune, ale na druhou stranu prostě 9/10 toho života jsem prožil tady v těch nížinách, jo? Takže se s tím musí nějak smířit nebo s tím pracovat a rozhodně nad tím neopovrhovat a neohranovat nos, protože ten život se odehrává tady. A je výstup na tu 8000 takový jako mentální trénink? Tak určitě, jako jo. To... Říkal jste, že vás to trošku mění potom v tom běžném životě a fungování? No tak, ono je to celku... Ono je to celkově, že jo. Ten výstup už je jenom vlastně ta závěrečná fáze, to je ten, dalo by se to říct vlastně, jak u toho ledovce, co plave po moři, tak ho vyčnívá jenom 1/9 nebo 1/10. No, 75% myslím, že je pod vodou něco takového. Ne? Víc, určitě víc. No, ale to je jedno. To si může každý vygooglit. Jasně. Vzděláváme, vygooglete si to. Jo. Ale
Takže ta vlastní expedice už je jenom to, co člověk vidí, že jo, na tom to, ale příprava té expedice, ať už finanční, mentální, jo, časová, jo, ta nálož, prostě tréninková, to všechno je to, co je pod tou vodou a není vidět, jo, takže a vzhledem k tomu, že já jsem nikdy neměl žádný tým, který by se o mě staral, jo, neměl jsem nějakýho manažera, ani na schání peněz, ani trenéra vlastně, jo, já jsem si všechno prokopával na svým těle a vlastníma silama, jo, peníze jsem scháněl z Vysočiny, jako kde máme brambory a len, jako a kolik jste expedice? Hele, to je takový těžko zase specifikovatelný. Tak třeba, je to, jak, já říkám, jak s autem. Hele, můžeš mít auto za 300 tisíc a můžeš mít auto za 2 miliony. Jako. A ta expedice je taky tak. Mm-hmm. A další věc je zase, když jsem to já dělal, jako řeknu profesionálně, jak se je o mě, jako řeknu známý, tak vlastně to profesionálně znamená, že ty potřebuješ nějaký sponzory, ty potřebuješ pro ty sponzory ale pracovat, on ti žádný sponzor nedá peníze jen tak zadarmo, že seš hezky plešatý, nebo máš modrý oči, nebo já nevím. No, někteří influenceři si to myslí. No, ale není to tak, no. Takže to je práce, že jo. A nějakou formu pro ně musíš odvést na přednáškách, jo, nebo prostě na propagaci, nebo jim testuješ materiály a tak dál, tak dál. Takže ta příprava je prostě strašně dlouhá a říkám, tím, že jsem si to dělal všechno sám, tak mě to naučilo tolika řemeslů, mimo jiný, jo, že já jsem vlastně marketák, jsem PR pracovník a jsem v současné době jsem taky spisovatel. Pak mě to nechtěli knížky vydat, tak jsem ze mě stal nakladatel. Jo, a teď si je sám prodávám, takže jsem dealer, distributor. Jo, prostě, teď dělám motivační přednášky, anebo přednášky, ať už pro firmy, nebo pro veřejnost. Takže to zase znamená sehnat si ty kšechty a pak to sám odpracovat. Jo, takže jsem nějaký couch a takovéhle věci, jak se dneska říká moderní. Jo, a takže všechno se to motá okolo lezení a všechno jsem se to naučil sám. Jako nechodil jsem na žádnou vysokou školu, kde tě naučí marketingu, ale učil jsem se to prostě za běhu. A možná ještě poslední otázka. Vy máte na SEDU, na platformě vzdělávací, kurz Cesta na vrchol. A mě by zajímalo, jestli existuje nějaká univerzální rada nebo nějaké rady, jak dojít na vrchol, ať už v horách, nebo v biznisu, nebo v životě. No tak je to o tom jít za tím svým snem a za tím svým cílem a nevzdávat se, že jo? Protože ty úspěchy málo kdy přijdou na začátku sami. Jako. A naopak já mám zkušenosti a vím, že ty lidi, kteří prostě k úspěchu přišli hned na začátku a snadno, ať je to ke sportovnímu nebo biznisovému, nebo to, tak prostě s tím neumí vlastně pracovat, nebo prostě, že v podstatě do jistý míry je výhoda být samozřejmě dobrý, ale ne ten nejlepší hned na začátku, jo? Protože jakmile máš talent a máš ho tolik, že je to tolik talentu, že se nenaučíš pracovat, tak je to vlastně špatně. Potom ty děcka, je to vidět ve sportech, prostě děcka září v kategoriích dorosteneckých, žákovských a vždycky, když přijdou ty zlomy v kategoriích kor do těch dospělých, tak je ten odpad prostě obrovský a vlastně tě zlomí to, že neumíš prohrávat a neumíš na sobě dělat a neumíš vlastně prohra tě zlomí místo, aby tě posílila. Já jsem to měl tak, že vlastně já jsem první 4 expedice, které jsem si víceméně skoro hradil ze svého, takže na finance to bylo hodně set tisíc až milionů a já jsem 3 z nich byly neúspěšný. A já jsem to nevzdal, naopak jsem si z každý ty věci vzal po naučení a vlastně mě to posunulo dál a posílilo. Takže já naopak tvrdím, že dál tě posunujou spíš prohry než výhry, jo, protože když s tím umíš pracovat, musíš s tím umět pracovat. Takže to vlastně zní jakoby
ty rady? No, jako ty vlastnosti hlavně byly, se nevzdávat. Jako, bylo, jo, prostě, byla výdrž a pokora? No, výdrž a jít si za svým snem, protože sny jsou od toho, aby se plnili. A oni se nesplní sami. Prostě musíš proto dělat ty, musíš na tom pracovat ty a jinak to nejde. No a možná nemyslet si o sobě, že jsem středobod vesmíru. To už jsme to i řekli asi dvakrát, tak to můžeme zdůraznit po třetí a je to tak. Tak jo. Děkujeme. Děkujeme moc, ať se vám daří a my jdeme fotit. Jo, tak já taky děkuju a to jsem zvědavej.